Jednou z obcí, která je uchvácena výtvarným, rukodělným a fotografickým uměním, jsou Dolní Bojanovice. Nejenže se věnují lidovým tradicím, folkloru, duchovní tematice, hudbě, tanci, dětem a spoustě dalších témat, ale také dvakrát ročně pořádají výstavu výtvarných děl na Vánoce a Velikonoce. Úvodní vernisáž je vždy velmi slavnostní. Tradičně jsme připravili další velikonoční výstavu, která k nedělnímu odpolední v Dolních Bojanovicích neodmyslitelně patří. A opět je to všeho chuť zajímavého umění, krásného umění, ať je to od olejomalby, digitálních obrazů, keramiky a ruční práce a dalších věcí. První dámou, v jejíž expozici stojíme, je slečna Barbora Kománková, která tu vystavuje oleje na plátně, nádherné abstraktní věci. Další dámou je paní Marie Salátová, taky malířka, dále fotograf pan František Gazda, který tu má takovou digitální tvorbu, jak on sám říká, nikam nezařaditelnou, ale velice zajímavou. Podstatnou část zabírá práce dětí ze Zušky pod vedením paní učitelek Zimkové a Halašové. A jsou to vlastně ty všechny ročníky od těch nejmenších po ty absolventy, kteří se někteří z nich hlásí i na školy s uměleckým zaměřením. Mimo tady ty malířské věci, tak jsou to třeba dokumentární fotografie z cest po Jižní Koreji s velmi zajímavými popiskama a s i ukázkama běžných předmětů, které tam paní nakoupila, která tam byla, takže opravdu taková dokumentární záležitost. Dokonce vystavují studenti kurzu pro dospělé, který se jmenuje CreArt a je to vlastně všechno od kreseb, maleb až po designové věci a keramiku. Prodejní výstavu tady doplňují tvorba z provázků a látek paní Ivety Vachůnové. Lidé si to tu můžou koupit, ta výstava je prodejní, jsou to takový andělíčci, panáčci a takové opravdu jako velmi milé věci. Vystavují tu také klienti Zeleného domu z Hodonína, se kterými jejich vychovatelé tvoří různé věci od keramiky po různé vyšívání a vyšívané věci. Slavnostní zahájení celé výstavy bylo doplněno vystoupeními žákyň základní umělecké školy Almy Přibylové, Pavlíny Tomčalové a Nely Makuderové a program završilo sourozenecké duo Ztracené klíče. Některých z umělců jsme se zeptali, co je inspiruje k tvorbě. Já se věnuji převážně suchému pastelu, zvlášť v posledních letech. A v podstatě hlavní roli v celkově v té tvorbě hraje příroda a sluníčko. A já mám takovou určitou teorii, že si myslím, že když někdo dokáže vnímat krásu v umění a v přírodě, tak ji dokáže lépe vnímat i v každé situaci a v každém člověku a díky tomu může být jeho život celkově šťastnější. Ve stručnosti se jedná o tvorbu v digitálním světě počítače, jo? Když se tam dá určitý základ a pak se na tom počítači vytváří různé obrazce, které byly původně skutečností, ale přetváří se do obrazů fantazie. Toto je jeden z obrazů, je to obraz nazvaný Ukryta v zelení. Pokud bychom se na něj podívali, tak tady je ukryta taková gejša, která jak kdyby pro toho, kdo vidí, tak vystupuje z toho obrazu. Takže vy máte rád v podstatě v těch obrazech takové tajemství a skrytá tajemství. Ano, vystavuji asi kolem 10-11 let a všechny ty výstavy, které se uskutečnily, tak byly pořádány pod názvem Tajemství fantazie. Tohle je vlastně moje tvorba za poslední 2 roky. Jsem pořád ještě studuji na vysoké škole a tohle mám jako takový koníček a zároveň je to takový můj sen, že bych se tím chtěla do budoucna živit malováním obrazu. A maluji takové limitované kolekce nebo také potom obrazy na zakázku.
A tady vlastně v mých obrazech často uvidíte motivy zvířat nebo takové, snažím se o vytvoření hlavně pozitivních obrazů, které potom rozzáří celý pokoj nebo celou místnost. Nachystat takovou výstavu není vůbec jednoduché a chce to mít po ruce tým zkušených a ochotných lidí, který si velmi pochvalovali i samotní umělci. Na výstavě se podílí jak samotní umělci, kteří si chodí instalovat ty věci, tak samozřejmě místní fotokroužek a jeho členové, kteří tu výstavu chystají od samého začátku, od instalace panelů po pomáhání instalací obrazů právě těm umělcům. A pomáhají jim také zaměstnanci obecního úřadu, kteří taky přidají ruku k dílu. No a dneska tady poprvé nebyla paní Michnová, které musíme tímto moc poděkovat za to, že ten fotokroužek de facto vedla celou tu dobu, je to téměř 50 let, kdy byla u každé výstavy, ať už u samotné přípravy nebo u hlídání, a pořád s náma má trpělivost, takže budeme doufat, že spolu budeme dál spolupracovat a moc se na to těšíme. Co dalšího uměleckého připravujete v Dolní Bojanovici? Nejbližší takovou samostatnou výstavou bude samozřejmě vánoční výstava, ale bude ještě vystavovat práce žáků základní škola, protože letos budou slavit výročí založení školy a v rámci právě toho programu bude i výstava děl žáků základní školy.